– A co tvoje pokračování v podcastech? Řešíš to nějak, neřešíš, bude, nebude? – Nemám zájem. – Nemáš zájem? zájem. – No tak, ono se to nedá s tím kloubit. Mm. Já takhle někam jako rád přijdu, že budu někam pozvaný na nějaké povídání o fotbale, mm. tak nemám jediný problém, jo. Ale, ale že bych někde vystupoval pravidelně a vlastně nějakým způsobem no, asi... hodnotil fotbal, nebo to mm. se nedá kloubit, to vůbec. Mm. To bys byl, asi doma už nebyl vůbec. Nebo jste to, no, to vlastně dělali na dálku, takže... – O no to by ani nešlo, ale... – Myslím si vztahově jo. versus... A on už se na to dneska člověk taky třeba dívá jinak. Já, když jsem samozřejmě byl novinář, tak se na to musíte dívat kritickým okem, kritickým no, jestli... pohledem, hmm. věci. Dneska už se přistíhávám, že jsem jako, skoro až řeknu, kromě toho, že jsem jako funkcionář nebo člen nějakého klubu, tak jsem vlastně i do velké míry jako fanoušek českého fotbalu. Hraje Sparta a já mám radost z toho, jak ona hraje proti Dynamo Záhře. Jo. Hroznou jsem radost jsem doma, měl. domařoval, když dali góly. Klobouk dolů před nimi, jak to <laughs> znamenali, to byl fantastický výkon. Že takového soupeře nějak v obrátí Jo. Hlavně to jsme i řešili s Berným, že se ten Dynamo Záhře prezentoval soupeř médiem a jakoby je Sparta měla přejet a pokud je nepřejede, tak je to ostudá a my jsme patrán. se právě bavili... Že když člověk by si tam zajel, viděl tu mm -hmm. mládež, viděl mm -hmm. to Ačko, mm -hmm. rozpočidy, no tak to bys vůbec netvrdil, že. To dů... prostě Sparta je Ani nevím, odkud to jako vycházelo. Je úplně mm. řečeno, podívejme se na to první utkání v Zářebu, a tam to vypadalo trochu opačně. Že? No. no, jasně. Mm. Tam ne, nemusíme jako chodit daleko, mm. odkud to vycházelo, mm. ale vycházelo to přesně, skončil trenér, odešel mm. obránce, sto, uh, brankář, to se přejede. A říkám s Kubou, říkám, no, to hmm. úplně jako nevím. Nebude to úplně jenom tak, je, jestli se to přejere. Tak taky umě udělat hráče za 6 milionů eur. No. Kdo u nás v Česku udělá hráče za 6 milionů eur? Tak, tak. Hmm. A neříkám, aby se a prodávají to ven za 25 nebo 30. Do top klubu, no? že jo, hlavně. Hmm. Hmm. Takže je to úspěch, je to úspěch. Všechny ty týmy tam potřebujeme dostat do těch, do těch pohárů. Jo, tady. je to dobře. Měl, mě se mě jako velkou... Bylo mi líto teda, to musím říct, bylo mi líto, že vypadli Spartěni s tou kodaň, protože tam jsem cítil, že na to mají. Že, že, uh, že to, jako bylo, to, opravdu jsem jako to vnímal jako obrovskou škodu, hmm. že si tohle nechali utíct, protože jako ten, ten, můj pocit byl, že, že to můžou zvládnout, že ta kodaň v tu chvíli jako nalomená je jednoznačně a i ten Rakov by uměli svalit. No, jako co si no, budem, když vedeš dvakrát prodloužení. Tak prostě je, ne, no. tam si kousek a pak Rakov. Mm. Si Myslím, že hratelný soupeř, jo. i když víme, že minulé rokslávě mm. taky to měla těžký, ale jo, jo, jo. myslím si, že Kodaň versus Rakov, že radši bychom si vybrali mm. Rakov prvotně. Jo. Ten Rakov je hratelnější. Jo. Možná, možná, je, možná, možná no, těžko no, se jsi. to posuzuje, těžko se to. Teď nevím, si furt tam je ten španěl, co byl rozdílový, je, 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 je tam že. Jo, jo. To je hráč. To je hráč.